hráčem utkání podle hlasování fanoušků dnes zvolen Patrik Helebrant. Patriku, gratuluju k ceně. A pro vás dnes první start od začátku, první asistence, tak jak speciální tohle utkání pro vás bylo? Jo, tak jsem za tohle strašně rád, že jsem klukům pomohl aspoň tou asistenci. Sice se nevyhrálo, ale jsem rád, že jsem dostal šanci. Ale bohužel to nevyšlo. Myslím si, že po tom tlaku, co jsme měli druhý poločas, jsme si zasloužili ty 3 body, když oni měli na konci vyloženou šanci, ale určitě nás to mrzí. Na vaší hře bylo vidět, že s každou další akcí, s každým dalším povedeným pohybem jste se zlepšoval, bylo to vidět i na sebevědomí. Je to opravdu tak, že ta první akce vám hodně pomohla? No, řekl bych, že možná a jo. Hrozně jsem si to užíval pak už a jak jsem říkal, no, jediné, co nevyšlo, tak je, že jsme nezískali ty 3 body. Trenér mluvil o tom, že jste si říkal o střídání, bylo toho na vás přece jenom dost, protože jste byl hodně ve hře i během druhého poločasu. Jo, říkal jsem si kolem 55. už jsem cítil, že můžu chytit křeč, nebo jako asi jsem ji už chytil, takže bohužel, no.